Oh, no to je. Poslal dunrické sítě. I velice se omlouvám. Mám pro vás zprávu. Tímto se vyzvána, abyste se neprodleně dostavila do Hadretova domu. Lady Webová si přeje se s vámi sejít. A já si myslel, že místní přehání, když mluvili o dunrické síti. Vypadá to, že se tvoje jméno objevilo u několika důležitých jednání. Jen doufám, že ne ve zlém. A jak jsi věděl, kde mě najít? Inu, to Lady Webová, ona ví všechno. Dobrá. Takže máme další kvestiároš. To byl trochu neuspokojivý konec? To přijde po pohodě. To jako není konec, že jo? To je jako jenom jeden puzzle, jeden rébus vlastně v celé té záhadě. Tak jo. Tady jako vadí, že se seká ten zvuk vždycky, když takhle chodíte. Věž je vypnutá! Znamená to, že je prokletí vrchu předků zrušeno? Nebylo to prokletí, ale no, čtvrť je teď opět bezpečná. Myslím, že to zabere nějaký čas, než bude dokoli ochotný se ve čtvrti usadit. Ale aspoň můžeme začít s obnovou. No počkej, já chci nějaký prachy a XP a... Říkal jsem něco s těmi dušemi a esencí. To vidíte, uvidíte, já to nebudu spoilovat, jo. O, ty si, čau čau, vítám tě tady. Tak. My jdeme do Kednua, protože tam máme audienci. Tam si přečteme nějaký knížky a teoreticky si pak můžeme rozhodnout, jestli zkusíme dál jít do dungeonu a trošku to mlátit, nebo zkusíme vedlejší questy čete. Chtěli byste potom po knihách jedničku dungeon nebo dvojku u vedlejšáky? Jdeme se stavět a jdeme stavět pořád ještě opevnění. Západní kurty z rán, tak. Hej. Zatím je to ještě trošku rozmácené, ale to bude dobrý, nebojte se, to vytuníme. Můžeš se mi na chvíli věnovat? Už jsem toho o tobě hodně slyšel, Lady. Vypadáš jako žena, která dokáže zajistit výsledky. Mám tu jistou záležitost, kterou s tebou potřebuji probrat, pokud mě vyslechneš. V hlavě ti zazní jemný hlas správkyně. Jo, a tady já mám vlastně ducha na to, jako by počkejte, tak já tam sem přidat. Já jsem si ho sem totiž nedal. Počkejte mi. Mám to. Myslím, že jsem ji hrál takhle. Nejsem si teď taky jistý, upřímně, ale snad jo. Děkuji. Doporučuji vám ostražitost, má paní. Lorda Birnvinga předchází pověst nelistnost nelítostného a náladového muže. Mnozí by řekli. I kruté. OK. Tak poslouchám. Sezveš k sobě všechny své druhy a pokyneš prozebníkovi, ať předstoupí. Jako vládkyně Kednua si už jistě sama narazila na nějaké ty potížisty. Na lidi odhodlané tě stáhnout k zemi, aby se s nimi plácala v jejich bídě. Poslední dobou na mém panství také došlo k několika incidentům. Spurní rolníci, buřičtí, vědláci, však víš sama. Hanebná chamrať, co naplat, nicméně mi začínají přerůstat přes hlavu. Odmítají dělat pé, ohrožují mé stráže a blábolí všechny ty nesmysly o nečestném zacházení. A to ne, že bych je neplatil. V každém případě se obávám, že situace se jen zhorší, pokud tomu neučiním ráznou přítrž. Věci se mohou poněkud ošklivě zvrtnout. Myslel jsem, že bude lepší se nejdřív poradit. OK.
Okej, my budeme dávat rady, čete. Mapa zprávky mě informovala. Ej, to si necháme pro sebe, to je jsou v rukávu. Co přesně ti vedláci říkají? Ano, tahle ohraná písnička. Bringvar skříží paže. Že si neužívají plodů svojí péže, je s nimi nakládáno příliš tvrdě, jsou líní, má lady, to je vše. Pčo, dám mu 700 měděných a řeknu mu, ať je zbuší, to je docela hustý. Soucituje také síla Lorde Bringvigare. Nakládej s poddanými spravedlivě a oni budou šťastní, že pro tebe mohou dělat P. To je dost měkký přístup. Bringvigar nakrčí nos. Budou si myslet, že vyhráli. Bez svého lidu budeš vládnout jen stromům a kamením. Zkusím projevit aspoň trochu úcty. A já mám věhlas, OK. Bringvigar se zamračí, ale zřejmě o tvých slovech přemýšlí. Uznávám, že tvá slova mají určitou váhu. Děkuji ti za tvůj čas, lady. Cestou domů popřemýšlím o tom, co jsi mi řekla. OK. Jsem vůbec nevěděl, že něco takového tam je. To jsem možná ani vůbec nevyužíval, když jsem to hrál původně. Hustý. Cool. Takže máme o jedna větší hlas. Gordony, tu si krásný večer i tobě. Vítám tě tady. Už se máš dobře. Pane kolego. Tak, co jsem slíbil je, koukám, že vás tady přes 100. Tak pojďme to sklepnout, to číslo. A pojďme si něco přečíst. Pak já to mám tady. Historii. To je také část první. Počkejte, já to musím sebrat, OK? Část pátá, část druhá, OK. Čete, buď to můžu přečíst něco o Jelenolesí. Jestli vás to nezajímá, tak nepište nic, jo? Má to prostě smůlu. Ale... To je jednička. Historie Jelenolesí. Nebo Stvůry ohňového souostroví. Nebo Velký jelen západu, to myslím, co je. Nebo... Já jsem tak když viděl nějakou tu... Čekejte. Legrační totiž věc. Ne, to je totiž nějaká fraška byla, že jo? Ale já myslím, že druhá část až bohužel. Což mě trošku mrzí. Počkejte, to bylo... Kde pak nám to bylo? Jo, tohle jsem četl. To už jsem vám četl. Počkejte mi. Nějaká z Fulvanu, dopis domů, kniha veršů, Velký jelen západu. Velký jelen západu zní dobře. Tak. Celkem to jde. Jak se vede to byla? Co pilíře? Jsou věčné? Je to tak. Já myslím na jídlo. Vždycky přijdeš, řekneš čau a pak zase zmizíš. Měj se, Gordon, to si. Moralita. Hele, tady je moralita část první. Tyjo, ale tady byla přeci ta fraška, tu jsem si chtěl přečíst, sakra. Nevím, dobré. Tak půjdeme na Jelenolesí část první. Hraná koloniální historie. Myslím, že se dozvíme o té oblasti, kde vlastně teď hrajeme. Žádná jiná země nemá tak divokou a krvavou nedávnou historii. Od kolonie přes Palatinát až ke svobodné republice. To byla pro Jelenolesí zkouška ohněm.
ze které vyšlo jako vlivná mocnost východního pohraničí. Říkám, že jsem to nahodno četl, ale to nevadí. Jenom se Palatinát čete. Historie Jelenolesí ve skutečnosti začíná v Aediru rokem 2602. Aedirští průzkumníci se vrátili z cesty přes oceán a vyprávěli o pokladech, které objevili. Našli nesčetné ruiny, rozptýlené v lesích, pláních a stromy, které se ideálně hodily pro pěstování vorlasu. Byl tam však jeden malý problém. Místní obyvatelé se chovali nepřátelsky, což hrozilo konfliktem. Aedirský Ferkoning, prvokrál, věděl, že je to skvělá příležitost k expanzi a vyslal další průzkumníky, aby oblast prozkoumali a zmapovali. Aha. Průzkum pokračoval dalších 20 let. Malé skupiny průzkumníků cestovaly mezi Aedirem a tímto novým světem s hrstkami kolonistů, kteří zakládali nové osady a vytvářeli tak základny pro další P průzkumníků. Konflikty s místním obyvatelstvem, které Aedirané nazvali Glanfantany, byly ojedinelé, avšak dost časté na to, aby Ferkoning vyslal malou jednotku stráží, která měla za úkol chránit jeho občany. Tato garda založila hlavní opěrný bod na řece v západní části lesů. Z něj se pak stalo město Jelení Brod, na kterém je dnes postavena stejnojmenná vesnice. Jakmile byla vybudována základna, začalo se aedirské osídlení rozšiřovat na sever a na západ od Baelovy řeky. V průběhu dalších 3 let do této nové země z Aediru přicestovali tisíce kolonistů. Glanfantané, kteří zjevně ruiny v lesích považovali za posvátné, vyvolali s novými osadami několik rozbrojů, zejména s těmi založenými blízko ruin. Kolonisté, podporováni císařskou gardou, se s nimi snadno vypořádali. Aby mohli Aedirané budovat další opěrné body v oblasti, snížili výrobní náklady a ve snaze udržet glanfantské obyvatelstvo pod kontrolou, zotročili každého glanfantana, kterého během nepokojů zajali. To zapříčinilo výrazný vzrůst napětí mezi oběma skupinami. Vzhledem k nárůstu počtu obyvatelstva musel Ferkoning stanovit oficiální strukturu vlády. Jmenoval několik knížat do funkce správců země. Přidělil jim zemany, aby jim pomáhali spravovat jejich území, i nový územní celek nazval hrabství Jelenolesí. Jelení Brod zůstal střediskem císařské stráže, ale skutečným centrem výkonné moci bylo osídlení v Perlovém zálivu, Novém Dunridu. Osadníci se hromadili v celé oblasti od pobřeží oceánu přes lesy, úrodnou půdu a řeku, plynoucí k Bílé Marce v naději na lepší život. Aedir se začal šířit novou zemí. OK, takže to jsem nevěděl. Takže vlastně celá tato oblast je vlastně něco jako Amerika. Hodně zjednodušeno samozřejmě. OK. Část 2. Válka úlomku. V roce 2626 skupina farmářů čistila pozemek pro sedbu a náhodou provalila starověký adrový menhir. Tento triviální čin vyvolal zlobu domorodého obyvatelstva a začalo to, co se později nazývalo válka úlomků. Než konečně skončila, několik tisíc kolonistů a stovky glanfantanů přišly o život. I když válka technicky skončila, glanfantané stupňovali své útoky na kolonisty a v dalších 2 letech používali drsnou taktiku, která zahubila mnoho obyvatel kolonií, několik armádních důstojníků, knížat a 6 zemanů. Protože nedokázali zastavit glanfantské útoky, zvolila knížata Edranga Hadreta do funkce hraběte. Jakožto široce respektovaný a vynikající taktik, dostal za úkol vypořádat se s glanfantskou hrozbou. Edrang bojoval s glanfantany, vedenými orlanem jménem Rekt, další 2 roky. Nikomu se nepodařilo získat navrch, a tak mezi oběma stranami nastala napjatá patová situace. Válečný stav tak tiše vyhasl a v roce 2631 Jelenolesí podepsalo smlouvu s Glanfantany. Rekt odstoupil z funkce, Glanfantané úplně zastavili své útoky a Jelenolesané sami opustili ruiny. Tato smlouva rozlobila šlechtu v Aediru, protože tím vyschl mocný příliv artefaktů. Edrang se také pokusil zakázat otroctví, ale s tím tvrdě narazil. Proto je mír mezi Jelenolesím a Eir Glanfant bouřlivý a neklidný. Často se objevovaly venkovské šarvátky, ale rychle se vyřešily, protože novou válku si nikdo nepřál. Okay. My jsme měli jednoho zemana a stačilo to. Na to všich pak mít 6. To je pravda. Hele, a to je super, protože my jsme teď aspoň víme, kdo je Hadret. To je úplně super. Začínám se v tom totiž orientovat. A to je tady ten, že jo? Jo, myslím, že jo.
Jdem na to. Edrang Hadret při zpětném pohledu vedl pozoruhodný život. Patrně by však zůstal nepovšimnut nebýt jeho konfliktu s glanfanským galvenem, orlanem jménem Rekt. Ačkoliv byl Edrang velkým mužem a respektovaným vůdcem, jeho raný život byl celkem nezajímavý. Narodil se v Aediru, urozeným rodičům a strávil tam značnou část dětství. Když byl výše postaven než obyčejní lidé, vždy s nimi cítil jisté sepětí a vždy byl všude a u každého vítán. Ve škole prokázal neuvěřitelnou inteligenci. Často dokázal při řešení problému ke správným závěrům při použití vlastních postupů. Vajtosi. Klobouček a moc krát děkuji za druhé darované předplatné tady Rošin. Děkuji moc. Minela Mičko, vítám tě tady. Vždy dělal nečekané věci a přestože se zdálo, že věnuje pozornost svým lekcím, jeho učitelé se domnívali, že nikdy nedosáhne ničeho velkého. Jeho rodina se za jeho mládí přesunula do Jelenolesí jako noví kolonisté. Ve chvíli, kdy zakotvili v nové zemi, Edrang pochopil, že našel svůj skutečný domov. Prozkoumal zemi a její lid a poznal je stejně jako hrad, ve kterém bydlel. Vyrostl v muže, kterého každý respektoval. Převzal knížectví a stal se milovaným vůdcem. Pod jeho vládou Bealovín prospíval, stal se stabilnějším a úspěšnějším než kdykoliv předtím. Když bylo potřeba nový hrabě, hlas lidu byl jednotný. Edrang Hadret. V roli nového hraběte dostal příkaz od Fairconinga, aby mu vystavil nové město, sídlo moci v Perlovém zálivu. Město se bude jmenovat Nový Dunrit a stane se hlavním městem nových kolonií. Nedlouho poté, co se chopil vlády, začala válka úlomků. Byla to rychlá a brutální válka a prověřila hranice Edrangových schopností. Ještě nikdy se nesetkal s někým tak zorganizovaným a bezohledným, jako byla opozice vedená Galvanem Rekdem. Rekdova taktika nejprve Edranga zmátla. Edrang, který vyrůstal v neortodoxních způsobech řešení problémů, se však rychle přizpůsobil. To samozřejmě Galvana Rekda nezastavilo. Zahájil kampaň teroru, která trvala další 2 roky. Edrang, který vyjádřil jistý respekt k Rekdově obratnosti, studoval jeho postupy a vymýšlel způsoby, jak jim čelit. Vydal knížatům instrukce, které je zmátly a rozuřily, neboť se domnívali, že zanechají své země otevřené útoku a ohrozí tak svůj lid. Edrang rozšiřoval lži a polopravdy o svých plánech, císařských událostech a vojenských operacích. Kromě Edranga a malé skupiny přátel a důvěryhodných poradců nikdo přesně nevěděl, co se vlastně skutečně děje. Tato taktika zafungovala a Edrangovi muži se chystali zastihnout Glanfantany nepřipravené. Zanedlouho dokázali Edrangovi muži předvídat Rekdovi pohyby a na všech frontách ho odříznout. Když byl později Edrang dotazován, jak dokázal překonat nepřítele, který předpokládal jeho každý pohyb, odpověděl: tak jako to chtěli udělat oni nám. Naše pohyby byly viditelné, každý mohl vidět standardní taktiku. Rozprostřete něco dostatečně tenkého a nějaká díra už se najde. Proti nepředvídatelnému nepříteli jsem bojoval nepředvídatelností. Protože byl Edrang schopen narušit Rekdovy plány, konflikt nakonec vyhasl. Rekt poslal Edrangovi vzkaz, ve kterém vyjádřil úctu k jeho taktickým schopnostem a vojenské obratnosti. Tato politicky i vojensky patová situace vedla nakonec k prvním smlouvám mezi Glanfantany a Aedirskou kolonií, která se později stala Jelenolesím. Já mám radost, já už to konečně chápu, čete trošku aspoň tady ten jako background. Doufám, že vám to nevadí, ale pro mě to bylo důležitý, tohle je super. Bubulagu, čau, vítám tě tady. Teď jsem také pln tohoto světa a začínám chápat, ale kdo je teda Admet Hadret? Jo, Hadret je ten... To je jeho potomek? To správně chápu? Edrang Hadret, to je ten velitel a... To je část druhá, my potřebujeme část první. To je super, takže musíme normálně hledat knihy. Já jsem snad poprvý v životě ve hře nějakým izometrickým RPGčku. Chci najít všechny knihy, aby si to pořádně přečetl. To je paráda. Hej. Tak jo, kam půjdeme? Můžeme jít Glady webový, to je hlavní questiároš.
A najdi místo plné šílenství a utrpení, to je skvělý. A jo, můžeme se podívat aj, ze zprávkyní se pokecáme. To máme datadisk, totiž tady, ten jsem nehrál, ten je pro mě first view, čete. My lady, you've received a letter. Delivered with some urgency, as it happens. I thought the messenger might swoon, poor dear. Má paní, obdrželi jste dopis. Dorazil poněkud spěšně, jak už to bývá. Myslel jsem, že ten ubohý posel nejspíš, no jistě on tlí. Je ze Zlomdolu. Tamní starostka Remedilda očividně slyšela o vašich úspěších zde v Kédnu a doufá, že byste mohla pomoci i jejím lidem. OK. Kde je Zlomdol? Zlomdol se nachází na úpatí horského pásma, známého jako Bílá Marka. Několik dní cesty na severovýchod. Měla byste si obléct něco teplého. OK. A co Renegilda žádá? Stalwart is a mining community and at one time they enjoyed a great deal of influence. Renegild hopes to reclaim old glories, I expect. Zlomdol je hornická komunita, která kdysi mývala velký vliv za hranicemi Bílé Marky. Řekla bych, že Renegilda doufá, že se jí podaří vzkřísit starou slovenu. Okay. It seems she's intent on gaining access to Durgan's battery. And she's offering quite the reward to anyone who can get inside. Zdá se, že zamýšlí získat přístup do Durganovy baterie a nabízí značnou odměnu komukoliv, komu se to podaří. A reward, she says, for getting into the battery. That's a reward of its own, surely. Dobrý odměna. A za proniknutí do baterie. To je přeci odměna sama o sobě. Co je Durganova baterie? The dwarves of the battery fashioned Durgan steel, and with it they crafted the finest arms and armor the Deerwood has ever known. But the keep has been abandoned for centuries, and none remain that know their secrets. Trpasíci baterie vyráběli proslulou durganskou ocel a s tou vyráběli ty nejlepší zbraně a zbroje, jaké kdy jen lesí spatřil. Ale Tors je opuštěna už celá staletí a nezůstal nikdo, kdo by znal její tajemství. There are many legends concerning the battery. As the Earl told it, the dwarves fought amongst themselves, each seeking to use the battery to further his or her own ambitions. O baterii kolují i mnohé pověsti. Ta, kterou vyprávěl kníže, praví, že trpaslíci bojovali mezi sebou navzájem, protože každý chtěl tvrz použít k naplnění svých vlastních ambicí. Greed and cruelty brought down the battery. And now the spirits of those same dwarves roam the halls. Lakota a krutost převodili baterii pády. A nyní duši těch samých trpaslíků bloumají v jejich sítích. Whatever happened, the battery has been impenetrable ever since. A shame. I don't doubt that there are great treasures still within those halls. Ať se stalo cokoliv, brány baterie od té doby zůstaly uzavřené, což je škoda. Nepochybuji, že se v těch sínech stále ukrývají velké poklady. OK. To z nějakým problém s Zlomdolu, ne můj, ne, počkat, připomínám, mám trochu slabost pro nedozírné sumy bohatství, ne. Možná si do Zlomdolu udělám malý výlet. Oh, just think, the greatest of the dwarven strongholds, ours to explore. Jen se nad tím zamysli, největší z trpasličích pevností a čeká na nás, až ji prozkoumáme. I should mention that among those rumored to have answered Renegild's summons is a certain group I believe you may have an interest in. Měla bych vás informovat o tom, že jedna ze skupin, co odpověděla na Renegildino zavolání, náleží k té, o kterou se zajímáte. Followers of Woodica, intent on reaching Stalwart and the Battery. I do not know what they seek there. But I thought it worth mentioning, given your interest in the ruins at Defiance Bay.
Následovníci vladyky též lační postupu do baterie. Nevím, co tam hledají, ale měl bych vám o tom říct, když vezmu v potaz váš zájem o trosky jistého chrámu. Zátoce zdor. Now that I've delivered Renin Guild's message, there is also a local matter of some concern, my lady. A nyní, když jsem doručila Renin Guildin vzkaz, vaši pozornost ještě vyžaduje jedna místní záležitost. A mercenary band has been sighted to the northeast. I believe they mean to take Consul Hoth's tower, and I don't expect the Archmage will go quietly. Na severovýchodě byla spatřena větší skupina žoldáků. Věřím, že plánují dobít Kancelhautovu věž. A nepředpokládám, že arcibák jen tak nechá. Consul Hoth's one of the greatest wizards of our generation! Kancelhaut je jeden z největších čarodějů naší generace. Hilc roztřese a zakoktá se, na hraně mezi úzkostí a vzrušením. Zdá se, že mu došla slova. The Torn Bannermen are a deadly fighting force, and Consul Hoth himself has sent many travelers to their graves. I would caution you to stay clear of the region if you do travel to the White March. Roztrhaný prapor je smrtící silou, se kterou není radno se zahrávat, a Consul Hoth sám již poslal mnoho zbloudivých poutníků do hrobu. Doporučoval bych vám se té oblasti na své cestě do Bílé Marky vyhnout. Ne, it's not that I doubt your courage, my lady, but Consul Hoth alone boasts power of a different scale altogether to those foes you have faced thus far. Given more time, perhaps you will match him. Ne, že bych měla pochybnosti o vaší statečnosti, má paní, ale sám Consul Hoth vládne naprosto nesrovnatelně větší mocí než nepřátelé, s nimi jste se dosud setkal. A to nepočítám elitní žoldnéře před jeho branami. Měla byste si to dobře rozmyslet, než na něj zautočíte. If the Bannermen succeed in their efforts, I fear they may turn their attention to Cad Nua. I will keep you apprised of the situation, my lady. Pokud prapor ve svém snažení uspěje, obávám se, že si jejich pozornost může stočit ke jednu. Budu vás pravidelně informovat o situaci. Má paní, má paní. A víš o těch žoldácích ještě něco bližšího? Little enough, I'm afraid. The Torn Bannermen are well supplied and well organized, and there are rumors that they are backed by an unknown benefactor. Jen málo, obávám se. Roztrhaný prapor je prvotřídně vybaven a skvěle organizován. A kolik zvěstí, že silně podporuje nějaký neznámý sponzor. They have proved remarkably effective in the past, and they are certainly a threat now. V minulosti již prokázali, že umí splnit, k čemu se zavážou, a rozhodně tak teď znamenají potenciální prozbu. A ten Consul Hoth, ještě řekneš mi něco víc? A famed archmage. I am given to understand that the Brackenberry Sanitarium puts much stock in his work as regards the manipulation of the soul. His spells are widely circulated. Slavný arcimár. Pokud je mi známo, například Breckenborská ozdravovna z jeho díla velmi těží. Alespoň co se týče manipulace s duševní esencí. A jeho kouzla používají čarodějové celé eory. But he is poorly regarded in many circles. Some call him a madman, or else cruel and barbarous. He must be very old by now. Perhaps that is why the Torn Bannermen believe they can best him. Jisté kruhy jsou k němu ovšem méně schovývavé. Někteří ho nažívají šílencem, jiný krutým a barbarským. Správkyně se odmlčí. Teď již je velice starý. Možná proto se roztrhaný prapor domnívá, že mají šanci ho porazit. OK. Safe travels, my lady. Šťastnou cestu, má paní. Hele, poslouchali jsme si rozhovor a jestli se nepletu, tak máme level up. Jeden krátký level up. Vyprav se do Craighold 2 prošetři probíhající konflikt. OK. To jsou všechny ty datáčové věci, na ty se extrémně těším. Ty jsou pro mě úplně nový, takže uvidíme. Že teď jdete do prdele, prostě. Mně ten zvuk vůbec nevadí, tak si když tak mutněte, no. Jestli vám vadí duch. Tak, my tady chceme. Co tady chceme? My chceme
Atletika dává lepší druhý dech. Já si myslím, že pro ní bude asi důležité. Ne, mechaniku, že jo? Chceme lepší mechaniku. Musíme boostit mechaniku, co to je. Děkuju, Ragnaroku. Aspoň někdo. Tak. A co tady máme, jo? Máme mrzačící úder, to jsme měli už na začátku. A tam si myslím, že já mám pak bonusy totiž, když je někdo zmrzačený. Pak unáhlený útok. Já vám věřím, teda jakoby, ne, beru, že to tak asi je. Já ale mám odposlech ve sluchátkách právě přesně z těch důvodů, abych věděl, jestli se tomu dá rozumět nebo ne. A já tomu rozumím, takže nevím, no. Pardon. Unáhlený útok je, hrdlaře se vrhá do větevní řavy bez rozmyslu. Jasně. To je dost dobrý, jako třeba proti bossovi, když po mně nikdo nepůjde. OK, mazec. Twitch to neumí přenést. Aha, takže problém je Twitche. Ne mého outputu. Tomu rozumím. OK. Dobrý, v tom případě děkuju, Bene. Já si to teda budu muset napsat a zkusit, no, že jak to mám zkoušet. A možná vím, jak to zkoušet, OK. Twitch je v tomhle na hovno, no. Jakoby fakt i s hudbou a celkově je to trošku vomerdix. OK. Ona občas se mi stává na Twitchi upřímně, že třeba já slyším, a to taky asi víte, že na Twitchi slyším zvuk třeba u někoho, prostě klidně větší streamerů, u Patrika, u Bejka, jako nějakou hudbu třeba v pozadí, ať už hry, nebo třeba, že oni tam mají a je úplně distortlá jak vlázen a fakt se to nedá poslouchat, zvlášť já to prostě nezvládám. Ale když jsem to třeba občas napsal, jakože ježiš, tak třeba ostatní lidi psali, ne, já jsem v pohodě, takže ono to asi je fakt jako zajímavý, no, v tomhle. Mrknu na to, mám to napsaný. Mistrný únik, 75 odložených škrábanců změnou na minutí. Okay, tady missing GUI, ale to nevadí. Plánování rozmístění, hrdlaře si jediným rychlým pohybem vymění pozice s blízkým cílem, čímž zároveň zruší všechna navázání. Oh, to je cool. Finishing move. Hrdlaře se pokusí dorazit zraněného protivníka jediným přesným smrtícím zraněním. Čím méně má cíl vydrže, o to větší poškození. Jasně. To je dobrý na bose, asi docela rozkoukám. Hluboké rány. Hrdlaře dovedl svůj v působení bolesti k mistrovství a všechna sečná, vodná a drtivá poškození nyní navíc působují i přetrvávající čistá poškození. Já budu dotkovat. Dotěrnost. Kdykoliv je hrdlaře s jedním z těch, kteří obklíčili nepřítele, bude oběť zároveň rozptýlená. Aha. Tyhle dvě jsou cool, jsou to pasivky. Do čeho byste šli, čete? U Rouga. Já hraju tady za ní. Jo, já mám blbou helmu, ty vole. Dobrý, aspoň změníme. Buď to hluboké rány, což by mělo být pak nějaká jako dotka, což je docela cool. A nebo dotěrnost, a to je, jestli správně chápu. Já nevím totiž, co přesně dělá. Rozptýlení, ale určitě to bude jakoby něco nedobrého. To znamená, pokud ho obestoupím, tak bych se mohl jako docela dost dobře asi jakoby zničit bose. Palme říká hluboké rány. Někdo další nějaký názor? Vaj.